Pravděpodobně neschody mezi matkou a dcerou stojí za večerním požárem rodinného domu v Bohuňově na Svitavsku. Mladší žena pod vlivem alkoholu tady údajně založila v podkroví oheň, který pak zachvátil celý dům. Obě ženy stačily na poslední chvíli vyběhnout. Sirény se rozezněly poklidnou obcí 2 hodiny před půlnocí. Kromě boje s časem proti hasičům tentokrát stálo i počasí. Jednou z komplikací zásahu hasičů byl příjezd, který byl komplikovaný zejména proto, že tam bylo velké náledí a hodně sněhu. Prohořival kvůli krovi a propadávaly tašky, vypadalo to velmi smutně. Operační středisko navíc dostalo informaci, že v domě jsou 2 lidé. Nakonec se ale sami dostali ven. Jsme je tady potkali ve dveřích, už vycházeli z hořícího domu. Více než hasiče u výslechu. V krvi měla navíc podle našich informací 2 promile alkoholu a místní ji tu dobře znají. Ona se nastěhovala, dělala, chodila chlastat, v hospodách měla všelý už zákaz. Nikdo nechtějí, že prej nedostane ani vodu. Za neštěstím jsou údajně neschody 70-leté matky s o 20 let mladší dcerou. Kriminalisté teď budou zjišťovat, co se mezi nimi v noci odehrálo. Policie zatím nikoho neobvinila. Jelikož ten případ je na samotném počátku prověřování, prozatím nemůžeme poskytnout další bližší informace. Paní, která tady má trvalý pobyt, je dneska u syna ve Svitavách, že bude u něj bydlet. Škoda na domě je 500 000 korun. Jestli se do něj majitelka ještě někdy vrátí, není vůbec jasné. Petr Brzek, televize Nova Bohuňov.